No, udržaj, jo, teď, no, David, i držaj, lopátky, hlava, držaj, 1, 2, 3, ramena do spiny, 4, David, i ramena do spiny, pojď ještě, 5, pojď ještě, 6, ještě výš, 7, 8, 9 a povolit. Krásně se. A když to půjde, když bude dobře, půjde to, ruky David dolů i ruky do spiny. Nazad. Nazad. Ale uvidíš, jak to bude. David, držet, sedět i ruky málo, čučut dozadu, do spiny. Jo? To mi postavenky dělají těky. Vezmete? Tak, pomalu. David, David. I celé tělo do výšky. Sedí, David. Hodně pres. I ruky vzad. No, pojď. Pres, hlava, do spiny. Pojď. Do spiny. David, dolů ruce, dolů. David i ruce vpěrd, pomalu, i relax. Stop. A znovu. David. Už dajíte. Už je to tady. David, hlava, bráda do spiny. Lopátky. David, drž to. Ne hlavou, břichem. Nie hlava, ale život drží. Výborně. No, okay. I zpět. No. To byly 2, 3. Okay. Šaj, bradu. I povol. Dobře. Tak jo, abys neřekl. Čo? A криво. Криво? Да, вот повыше. Или пониже. Níž? Вот так. Подождите. Повыше чуть. Вверх, вгору. Nahoru. О, так. Jo? Aha. O, dobrý? No dobré. Tak, zkusíme. Je to jednodušší. Nie rezinka, ale pevná. Tak, znovu. David, dolů. A já teď nechci, aby ses opíral rukama. Nie ruky o tělo, ruky ve vzduchu. А вы спите, держите.